Jsou v tvém životě sny a přání, která zůstala dosud nenaplněná? A nebo si říkáš, co to je, co mám udělat, abych byla šťastná, abych byl šťastný, abych žil nebo žila život, který mi opravdu dává smysl? Co to je, o co mám vůbec usilovat? Pokud tohle jsou otázky, které tě zajímají, tak pro tebe něco mám. Ukážu ti cestu, jak naplnit své sny a přání. Ukážu ti také cestu, jak najít to, co pro tebe má skutečný význam. Co jsou ta hluboká přání tvého srdce, co jsou tvé sny, ne přání tvých rodičů nebo společnosti, ale něco, co tě opravdu dohloubky bude vyživovat, naplňovat a bavit. Dá ti to ten pocit, že žiješ život, který má skutečně smysl. Budeš se probouzet s radostí každý den a usínat s vděčností. A i pokud už žiješ život, který ti přináší radost a naplnění, pravděpodobně jsou ještě touhy, které se dosud nezrealizovaly. A právě k tomu ti pomůžu v programu Jak žít své sny. Je to téma, které mě zajímalo od jak živa. A už 15 let v tomto ohledu pořádám semináře a pomohla jsem tisícům lidí naplnit jejich přání. Ať už to je šťastný vztah, ať už to jsou děti, které se nemohly narodit, páry, které nemohly mít miminko a pak otěhotněly a porodili úžasné dítě. Ať už je to domov, místo k bydlení, místo k životu. Ať už je to práce, která dává smysl, anebo finanční hojnost, tak aby peníze nebyly stres, ale naopak svoboda, nové možnosti. Program Jak žít své sny je shrnutím mé celoživotní praxe a 15 let pořádání kurzů v této oblasti. Naplňování přání je mnohem, mnohem víc, než udělat si vision board. Nástěnka přání většinou nestačí, protože ve hře je mnohem víc. Proto tě provedu nejprve tím, jak najít to, na čem ti skutečně záleží, jak odhalit ta hluboká přání svého srdce a své duše, nebo jak aktualizovat to, co to je právě teď, protože i v průběhu našeho života se naše potřeby a přání mění. Pak se podíváme na tvá hluboká vnitřní přesvědčení, protože někdy se můžeme zbláznit, jak děláme jednu afirmaci za druhou, máme super cíle, máme je sepsaný, máme vision board a nic. Protože uvnitř nás nejsme nastaveni na to, aby se nám ta přání plnila. A já ti ukážu krok za krokem, jak nastavit svoji vlastní vnitřní realitu, tak aby se tvá přání splnila tak, jak si je přeješ, nebo ještě lépe, co nejdříve. A tak, aby byla hluboce v souladu s tebou sama a aby byla přínosem nejenom pro tebe, ale i pro další lidi v tvém životě. Pokud tě to láká, neváhej a vstup se mnou do programu, který tady ještě nebyl. Začínáme 1.1. a já tě za 4 týdny provedu procesem, který změní tvůj život nebo ho rozšíří, obohatí. Nejenom, že získáš přístup do členské sekce s videí na uvedené téma, ale také tě budu doprovázet v uzavřené facebookové skupině, budu komunikovat s tebou a s dalšími, kteří do programu vstoupili. Budete se navzájem obohacovat a synergicky násobit sílu svých přání. Budete se navzájem inspirovat a já budu reagovat na vaše aktuální dotazy a příspěvky. Takže v průběhu měsíce ledna urazíme úžasnou cestu, která nastaví tón nejenom následujícímu roku, ale celému tvému dalšímu životu. Pokud chceš žít život, který tě baví, který ti dává smysl a který je přínosem nejen pro tebe, ale i pro ostatní, pak neváhej a vstup se mnou do programu Jak žít své sny. Čím dříve se přihlásíš, tím více získáš.